joke, I forgot the blanket. Thank you.
úlohu v rámci třetího kola jezdců do 25 let na mistrovství České republiky v drezuře a paradrezuře roku 2019 dokončila Sara Krušinová Jolly Joker. Druhou startující dvojicí v rámci mistrovské soutěže jezdců do 25 let, třetího kola ve volné sestavě bude Petra Krepsová z koně Miguel, reprezentující jezdecký klub Staré sedlo. Petra je 17-letá slečna, která se zvládá skvěl tepokrvým krajinem Miguel po obci Michelino z matky Lize. Po obci Klaus. Oba dva reprezentují Plzeňskou oblast a jezdecký klub Staré sedlo. Petra a Miguel se připravují do rodinné stáje Pomřichovi u Takova a druhým rokem se představují drezuře až do stupně T. V letošním roce si Petra Miguel díky výsledkům s Miguelem přivrtí kolosní odznak České federace. Petra Krepsová je jedinásobkou mistryní Plzeňské oblasti drezuře. V letošním roce startuje na čtvrté mistrovství České republiky poprvé v kategorii jezdců do 25 let. Miguel je nejstarší koňský účastníkem tohoto mistrovství. Je mu krásný 23 let.
Ludmila Petra Krexová, Soně Hygel, reprezentující jezdecký klub Staré Sedlo. Výsledek Sarajevo Krušinové 61,985%.
doporučila Martina Svobodová z Coco Chanel, reprezentující style Martina Svobodová. Sledujete třetí kolo mistrovské soutěže kategorie jezdců do 25 let v rámci mistrovství České republiky drezuře a paradrezuře roku 2019. Všechny mistrovské soutěže jsou pořádány za finanční podpory ministerstva školství a tělovýchovy. Můžeme vidět, jak se připravuje na předvedení své volné sestavy dvojice Enue a Lucie Fridrichová, reprezentující tělovýchovnou jednotu Třetí Kopanina. Sezónu zapůjčila. I přesto, že je mi Annie skvělým parťákem, sedle se musíme ještě pořádně zžít. Do budoucna se o to pokusíme a snad se to i povede.
výsledek je tedy textové cíle 66,215%. Pavlína Svobodová v loňském roce se zúčastnila mistrovství České republiky jako člen družstva středočeské oblasti. Mezi její největší úspěchy patří vítězství v národním trezorním poháru v kategorii juniorů z roku 2017. Flop je pracovitý partner, který Pavlínu doprovází již více než 6 let. Martiny Svobodové, Kokošané, 62,105%.
Sledovali jste volnou sestavu před vedení paní Svobodové, Svobodu Flon, reprezentující stáj paní Svobodové. Další partner těchto závodů je společnost Ekyservis, která byla založena v roce 1993 jako jedna z prvních prodejů některých potřeb v České republice a do cesty vlastněna jejím zakladatelem, panem inženýrem Stanislavem Makrem. Za několik let fungování si díky profesionalitě a kvalitě nabízené zboží a služeb vybudovala tradici a dobré jméno. Českou startující v rámci mistrovství České republiky třetího kola mistrovské soutěže kategorie 24 let bude na Porazolková, koně Fénix za jezdecký klub Ramír. Fénix je 11-letý balát, plené přesně teplokrevní, obce Federweiser a matky po balcu Fénix. Se svojí jezdkyní tvoří dvojici již sedmým rokem. Společně se dostali na úroveň ST v drezuře a připravují se do té. Druhým rokem trénují pod vedením Markéty Vášové. Na mistrovství České republiky starší potřetí. Poprvé to bylo v roce 2017 na kategorii starších juniorů. V roce 2018 reprezentovali družstvo v České oblasti, ale to startují kategorii jezdců do 25 let. Za největší úspěchy považují první místo ve šampionátu České republiky. Třetí místo České drezurní poháru juniorů 2017, páté místo národní poháru juniorů kategorii seniorů roku 2018, několik titulů mistrů Zlínské oblasti a opakovaně vítězství ve středomoravské jezdecké lize. Na konci letošní sezóny se chystají zúčastnit národního poháru ČF na úrovni ST. V příštím roce by opět chtěli jet na mistrovství České republiky a posunout se do úloh stupně T.
Volnou sestavu dokončila dvojice Fénix a Barbora Zurková, reprezentující jezdecký klub Ramír. Výsledek Lucie Frydrichové Senule 60,280%, výsledek Pavlíny Svobodové Slopem 62,105%. Tak prosím, oprava, výsledek Pavlíny Svobodové Slope 61,085%. Bude startovat pana Pelařová s koněm Lehky za jezdecký klub Panská Víta. We'll be right back.
Sledovali jsme volnou sestavu v podání Anny Chmelařové s koněm Lepky se reprezentující jezdecký klub Pan Skálíka. Lepkis je 13-letý valač českého teplokrevníka s chovou Zdeňka Babora Farboa. Se svou jezdkyní a Annou Chmelařovou se propracovali za trenérské asistence zejména inženýra Šice a inženýrky Šistové od základní třídy drezury až nižší výkonnostní úrovně té. Letošní účast a její premiéru České republiky, zároveň však poslední kategorii jezdců do 25 let. Mám zde jedno technické hlášení, pomaly se našly léky, červenobílé přepalu s kubičkou, postrádá-li někdo léky, tak je máme na věži rozhodčí. Výsledek Barbory Zorkové stanice za Jirka Ramír 67,625%. Jako další bude startovat Karla Matejlová z Kovu Alité, reprezentující jezdeckou společnost Picadero. Dvojice Karla a Alité tento rok spolu poslali 10. výročí a mají odzávodněno více než po startu. Za její kariéru dosáhli výkonnosti směté.
jezdců do 25 let v rámci mistrovství České republiky v dresuře a pana dresuře roku 2019 v Karlovském hoře. Úlohu dokončila Karla Motejlová a lidé reprezentující jezdeckou stáji Picadero. Partnerem těchto závodů je též společnost Pama. Hlavní doménou jejich činností je výroba strojů pro přístřežení, kterou se společnost zabývá již 20 let a 20 let spolupracuje s předními českými světovými musery, se kterými se dostali na pozici světové jedničky v oboru. Jejich výrobky ve spolupráci se spíkovými závodníky neustále vylepší a hledají nejvhodnější materiály a technologie. Další oblastí působení je výroba a prodej speciálních jezdeckých potřeb pro koně, se kterou začali v roce 2002. I na základě zkušeností získaných výrobou postrojů, které vyžadují speciální materiály vyžadné z jezdecí srsti, začaly vyvíjet speciální podsedlové dečky pro koně a polstrované ohlávky. Výsledek a nejprávazové sledky z 66,620%. Partnerem těchto závodů je také tento jezdecký areál Kralovické dvoře, který již po řadu let pořádá závody pod hlavičkou České jezdecké federace, ale i další akce spojené s koňmi. Hlavní partner těchto závodů je Česká jezdecká federace a všechny mistrovské soutěže jsou pořádány za finanční podpory Ministerstva školství a tělovýchovy. Já poprosím, když už jedou potom, tak když tak zkuste se mě nějak skrčit, protože já vás tam vždycky mám akorát na začátku té jízdy. V rámci třetího kola mistrovské soutěže kategorie jezdců do 25 let bude jako devátá startovala Laura Rašková s kočem Vorme, reprezentující Děla Kineta. Laura je 19-letá dresurní jezdkyně reprezentující rodinnou stáji Děla Kineta. Trénuje pod vedením svého tatínka Pavla Lišky, též úspěšného drezurního jezdce. Vormen je 12-letý valach, plemene český teplokrevní, po otci Workington z matky Madonna, po Markus D. Jedná se o její druhý start na mistrovství České republiky, poprvé v kategorii jezdců do 25 let. Minulý rok se stali vítězi v kategorii starších juniorů.
volnou sestavou v rámci třetího kola mistrovské soutěže kategorie jezdců do 25 let dokončila Laura Lišková s Hormek, reprezentující Vila Jineta. Výsledek Karly Motejlové 66,120%. Poslední startující dvojici této soutěže bude Jana Pospíšilová, soudně Fiorella TC, reprezentující jezdecký klub Záložany. Fiorella TC je vyvíjí kolega na plné hlásky o teplokrvníka po obci Dajmondy a matka Konžer Cidžes. Toto je první sezóna jezdcíně i klub startují na úrovni ST kategorie mladých jezdců, respektive jezdců do 25 let. Minulý rok se staly více mistry ve starších juniorech. 19-letá jezdkyně trénuje pod vedením Terezy Hábové a v rámci SCM trénuje s holandským trenérem Remy Pastinksem.
Sledovali jsme volnou sestavu předsedy dvojice Fiorella TC a Ina Pospíšilová z jezdeckého klubu Záhoveny. Poslední startující dvojici v rámci třetího kola mistrovské soutěže kategorie jezdců do 25 let na mistrovství České republiky drezuře a paradrezuře Kalovské dvoře v roku 2019 bude Aneta Havlíčková z Poněvík Janeke, reprezentující Drezáž Academy. Aneta je 19-letá drezurní jezdkyně, která se u koní pohybuje od malinka. Pravidelně se účastní drezurních závodů a dvakrát se účastnila též mistrovství Evropy. Jednou v roce 2016 ve španělské Olivě a také v roce 2017 v holandském Rosendálu. V letošní roce má splněnou kvalifikaci pro start na mistrovství Evropy v italském San Giovanni, kam se za týden chystá.
Třetí kolo mistrovské soutěže kategorii jezdců do 25 let uzavřela dvojice Pěneke a Aneta Havlíčková, reprezentující Drezáž Akademii. Výsledek Pauly Kuškové 69,25%.